Ach jo. Takhle začala vždycky nejlepší cesta. Zbudit se tady skoro v 1 ráno a začít o hodinu později. Kilometrů za 24 hodin. Jak nás to vůbec napadlo? Dobrá otázka. Nějak před 2 lety se rozjel trend na TikToku, kde lidi začínali chodit 100 000 kroků za 24 hodin. Někdo zkoušel 100 km za 24 hodin. A neviděl jsem žádný video pomalu, kde by to někdo šel od půlnoci do půlnoci. Ono hodně lidí třeba, někdo začal na 100 000 kroků za 24 hodin, potom že 100 km za 24 hodin a zkusím to ještě trošku posunout a chtěli jsme dát od 0 ráno do 23:59 100 km, takže za 24 hodin, ale v tom dnu, což už málo kdo udělal. A je to už jenom hraní s čísly, ale s tím načasovat si spánek, aby člověk se vyspal, zbudil se o půlnoci, nebo respektive před půlnocí a šel 100 km, tak není dvakrát jednoduchý. Co bylo takhle nejhustější je, že s Divanou jsem se setkal úplně na random ve vlaku. Když jsem s Divou dost zabýval, tak jsme se potkali ve vlaku. Byl taky hodně nečekaný, kde vypadal notýsek a chtěl bych napsal cokoliv mě napadne. Dáme buď něco nakreslit nebo napsat a napsal jsem a začali jsme se nějak jako víc bavit. Skončilo to tím, že jsme se na sebe dali kontakt a napadlo nás udělat tuhle výzvu. Tady jsme oba šílení docela a napadlo nás udělat 100 km za 24 hodin. To se mi nelíbí. Další destinace. Jdeme do Billy. Jak jsi na tom ty? Úplně nič. Pan krade v ráném čase? Ano. Ach jo. Takhle začala vždycky nejlepší cesta. Zbudit se tady skoro v 1 ráno a začít o hodinu později. Už ještě je světlo. Skoro už tady. Dobrý den. Děkuji, pane. Jdem, tak jo. Ještě musel tychle trasu, abychom mohli jít. Víš, tam už ti posílat? No. Víš, to už tam ti posílat, jo? Zaspalíme hodinu, já si myslím, že máme dostatečně velkou motivaci na to být lidí zvířat. Výdění monstrů. Já mám tolik energie, že se reálně asi teďkom půjdu za 2 hodiny takovou rychlostí, že budu asi v pohodě teďkom. Ale jo. Ale. Já myslím, že tohle bude přesně ten bestiální stav, na který se tenhle briár, tenhle absolutně nic bude hodit. Takže salut příteli, já se vydám. Tak jo. Na zdraví. Já se teďkom budu šetřit. A já se vám potom. Dobrá. Můžeš vysvětlit, co se nám stalo? Co se nám stalo? Zaspali jsme 1 celou hodinu, což nevíme, jak je možné. Selhala technika. Tak trošku jsme to podcenili technikou. Dělali jsme frajery. A kdybych se nezbudil skoro v 1 ráno, ani pravděpodobně nevyjde dneska. Nebo vyšli bychom, ale už v tak pozdní hodiny. Ano. To za 24 hodin do dalšího dne, do konce tohohle dne neměli šanci stihnout do nic zamách. Ne no, teďkom jsme na hraně a spíš už taky jako... Je to pořád fyzicky možné. Fyzicky to je pořád stále možný. Fyzicky ano, hlavně jsme vyspaní trošku, po podivu. Jo, ale nevím jak ty, ale já jsem třeba... Já si připadám, kdybych naspal jako 10 hodin za ty 2 hodiny. Reálně, Takže aspoň něco pozitivního, no. tak uvidíme, jak se to dožene. Uvidíme, no. Jako minimálně to aspoň bude zajímavější, no. To bychom nebyli my dva, kdyby se nám něco takového nestalo. Kdyby se něco nepokazil, to bylo taky nudný, že jo?
Klasika. Momentálně už je 2:30. Jsme 1:15 na cestě. Tak. A stalo se to už docela to hodně. Kromě toho, že jsme zaspali, tak už jsme jako na cestě, už máme i papání, tak už tady volila příroda, tak trošku. Tak. Co se posrat mohlo? Tak se posralo, včetně nás. No tak, hele. Jako já jsem se ještě vyhnul, jo, to bylo asi, to taky přijde. Bohužel já ne, ta největší strach, co se na něho, tak se bohužel fakt stal. Co se dá dělat? A tak jsme v předově, ještě nás můžou popozit. To je taky možnost. Teď máme myslím, že 2:30 a máme 1:15 a jako se blížíme k 7,5 kilákům a zatím v pohodě, ne? Jo, zatím naprosto v pořádku. Fantastický. Myslím, že on je jako asi nejlepší hodina, bude hůř. Bude už jenom hůř. Takže jako myslím, že to štěstí hodně rychle upadne, no. Tak štěstí. Já doufám, že štěstí ne, spíš ta radost. Ta radost bude hodně dolů, no. Uvidíme, no, jak to musíme přežít. Musíme. Jo, to zvládneme. Síla přátelství, pozitivní energie. Síla přátelství, záme se pár hodin, super. Jo? Ne. Jo, jakoby jo. A tak. Hodiny to ještě jsou. Omylem. Že jsme na to narazili po cestě. Ještě ne, no. Momentálně máme 4 hodiny, kolik tam bylo? Já jsem se nekoukal. 3/4. 3/4. Jsme plní energie. Zatím ještě jo, dá se to. Pozitivní nálada proudí. Nehádáme se, jsme v klidu úplně. To přijde. To myslím, že snad ne. Já věřím, že za 50 km to přijde, ale jo. To má... Uvidíme, no jako. Každopádně jsou tady hezký výhledy. Jakože... Ale jo. Vypadá to hodně hezky. Zatím jsme to docela hodně fajn. Otázka je... Jak dlouho to vydrží? Jak to dlouho vydrží? A kdy potom dáme první nějakou energy bombu. Teď máme východ, abych to šetřil až potom. Určitě. Třeba však minimálně v 9 ráno a spíš později, to dopoledne, v 10 třeba 11. Hele, jestli dojdeme za 2 hodiny tam, kam chceme, do Rybníka nad Bečvou, tak by mohli mít otevřený teoreticky za to Albert. A tam bychom, nebo nějaký Tesco, a tam bychom si mohli koupit nějakou energetickou bombu, nějakou dobrotu, která by rozproudila krev, která by tělu udělala dobře. Dobrý nápad. Pokračovala na naší chůzi. Ano, tak jo. To je nádhera toto. Máš střechu nad hlavou. Máš nějaké Madla Fousel moudro? Madla Fousel moudro na dnešní den. Ano. Ruci práce. Jsem ti zaskočil, co? Každá cesta vede někam. A to někam může vést zase do... Úplná mrtka, ale berme to v potaz. To je naše destinace totiž. Ano. To je náš cíl. Cesta krejzáče je naše cesta. Cesta šíleného mnícha, to je to, kam jdeme. Naše to, mentalita, přesně. Naše mentalita dneska, kurva, umře. Od 20 kilák a už jako psychika už je vidět, že můžu. Ne, psychika je zatím v pořádku. Ale už ta mentalita. Ale uvědomujeme si, že to přijde. Cítíš ty nohy? Já cítím. Fakt? Zahřátý, jo? Tak já jsem v pohodě. Tak už trošku delší dobu, ale v pohodě. Ty vole, hned mi to vám vymstilo. Info po 20 kiláků, jak se cítíme? Cítíme se skvěle, svěže, fresh jako aviváš. Je to fajn, je to prima. Mentalita už jde pomalu jistě do kytek, ale... Kamarád. Zatím v klidu.
fyzicky zatím asi ještě hodně v pohodě. A jako psychicky. To se mi nelíbí. On je v pohodě, on je kamarádka. Dobře. Musíme tomu věřit. Jestli se na nás teď rozlíte a posradá na buď. A na moje kamarádka, věř mi. Dobře. Každopádně máme 1/5. Snažíme se co nejoptimističtěji to říkat. A jo, jako bude sranda. Doufám, že padnou další. Ano, kilometry samozřejmě, ne my. Ta labuť jako si koukala tak jako... Snad ne. Uvidíme, no, uvidíme. Dáme o to další info, ale jako zatím jsme v pohodě docela. To je hodně možný, ale... Tak napadá. Budeš potom dělat až jdeme domů. Spát. Zemřu, já se rozložím, to luskne ta nos, kurva, zmizím. Jako reálně. Co Zmizíš, jo? Ti řekl, jako jsme 21. 22. kilometru. 22. skoro, no. 22. kilometr. Začínám trošku cítit malinko. Ale představa toho, co budu cítit za dalších 50 km, to bude velmi výživné, vydatné a smrt podporující, takže... Nad tím člověk nesmí myslet. A já nad tím budu myslet. Nad tím nesmíš. To bude legrace ještě. Ještě bude, no. Každopádně 5 ráno, ne, počkej, 4 ráno, 5 ráno. 5:10 myslím. Myslím, že nějak tak hodinky se nechci zapnout, svíně. 5:10 a ještě hodně hodin za náma, před náma. Za náma teprve 5, respektive 4, protože jsme zaspali hoďku. Ale to se dá dělat, to by nebyla zábava jinak. Ale máme hezký východ slunce, první paprsky nás svítají, takže jsme spokojení v rámci možnosti ještě. Jsme člověk, ne lidoboti. Jsme lidoboti. Jdeme. Džungle. Se blížíme k hranicím. Máme za sebou 30 km. A jsme to ještě hodně fresh, ne? Jo, Čekali jsme to horší asi. jako, abych se přiznal, já jsem spíš trošičku unavený kvůli tomu, že jsme za sebou měli asi 1 nebo 2 hodiny spánku pořádného. Ale nic, co by Medmont nespravil. Berte drogy vás dělají lepšími. Drogy, Medmont, oblíbená droga. Medmont.gg. Numero. Každopádně máme 7 hodin nebo 6 hodin. Bude 7, 3/4 je. Máme úspěšně 30 kg za náma a já zatím ještě v pohodě. Mají sluchátko, že teď nějak jdeme před sebou, takže se nemůžeme povídat. Mentalita super, fyzika taky a snad to nadále bude a i takhle dobře. 40 už bude taková zlomová, ale uvidíme, třeba ještě ne. Znáš ten slogan HDP v autech? HDP? No. Hned to prodej, hovno to pojedem a Hitlerův tajný plán. Hitlerův tajný plán znám. Nebo HDP jako hrubý domácí produkt. Přesně tak. Tolik názvů může být. Ano, už mentálně nezvládáme na tuhle cestu. Silnice vládá, auta jezdí, máme se rozvolit. To se stane. Co se stane? Život. Vlastně povinnost. Jo? Takže je dobrý zemřít dobře. A ne jako kreten na stanici. To jsme trošku, možná my, ale... Omylem. Omylem, ano. Omylem, protože obětujeme sebe pro video. A ne, děláme to na úkor duše. Je to vlastně životní povinnost k tomu, co děláme. Ano. Bez nebezpečí, bez risku. Není správný život, není dobrodružství, není odvaha. A to je to, co hledáme. Dobrodružství, štěstí a odvahu. Přesně tak. Ano. Jdeme si za svým. Pane, jaký máš zajímavý fakta o maku? Zajímavá fakta o maku. Dělá se z toho dobrý krev. Taktéž. Zajímavá fakta. Chutnají velmi dobře v koláči
a velmi dobře na lžičce žhavené zapalovačem až rotu jehly. Je to moc fajn. Čurky, tady to kluk, ty vole, sám co učit, ty vole, ještě. Ale Přerov tě naučí, jak dělat z bábovek makový heroin. Přerov, no, co má říkala moje vesnička, chudá, no. Jo, ale jako, cestička je fakt jako dobrá, si myslím, užíváme. Naše další destinace. Tak co, jak ty užíváš? Já se s tím zatím naprosto užívám. Je to velká legrace, zábava a žádná bolest, jo? Fajn. Opravdu? Jo. Ku podivu je to zatím hodně v pohodě, ku podivu to ještě hodně dobře a čeká nás ještě tak, no čeká nás prostě dokud nepadne půlnoc a když máme být v noci bouřky, tak to stíháme, když bychom někoho po půlnoci měli být doma, takže tak. A morálka zatím drží, ku podivu. Je to zatím lepší, než jsme čekali a zatím je to v pohodě, takže držím morálku a zatím se jde. Sice síly občas kolísají, ale držíme se. Hranice, Olomoucká. Byla, jdeme do Bily. Jsme byli v Byle a koupit. První věci máme, první energetické zásoby, respektive druhý, první máme ještě za včera, když jsme se připravovali. A jako už to docela cítím. Už cítím natlakované nohy, ty stehna, lítka, to asi mi praskne tají tepna. To se zavládne. Právě. A jako, je sranda, máme krásný čas. A jako jde to líp, než jsme čekali zatím. Na mě začíná být horko, takže pomalu jistě odkládáme prostě. Ano, pan už se tady to docela svítí a já ještě jsem docela v pohodě, ale brzo taky jako přijde. A potom půjdu jak tady umpa, no, takže to je sranda. Zasloužená odměna. Jak jsi na tom ty? Úplně ničí. To věřím. Konečně nějaká úleva, ty jo. Trošku jsme upgradeli. No spíš downgradeli na rednecky, ale to nevadí. Upgradeli na lepší cestu, líp se půjde. Jsme na jezení, na pití, dali jsme si tak 20 minut asi rest. A ku podivu je to hodně jako dobrý. Jo, chytrý nápad. Ty vole. Ještě hopsáš, ty máš. Já ještě hopsám. Mám ještě energii. A jako no. Tak teď hodně rychle přijde. Ne, mám v sobě Bigshocka, ještě 8 věcí lupnu po cestě, jak půjdem. To neříkej, Medmong je jediná cesta. Není to placená propagace, ale mohla by být. Přesně, mohla by být, to je pravda, svatá pravda. Dobrý, pomaličku jdem. Už jde vidět, že ta se týká už trošičku toto, no, ale je to v pohodě, bude líp. Je tam? 40 km pokořených, dalších minimálně 60 před námi. Ani jako nevíme, že už máme 40. A to jsme čekali, že bude nejhůř. A ku podivu, v pohodě. Tak asi začne asi až u 60, předpokládáme. 50, 60 bude zlomová, 70 bude bolestivá, 80. A potom už to bude takový, že to bude na střídačku, houpačka. Ale jako, myslím, že jsme hodně spokojení. To je pařák teď. To je pařák. To teda. Hrůza, musíme jít. Co říkáš na výhled? Velmi pohádko. Skutku impozantní. Já si nedivím, že to tady ten pravdec člověk zapomněl. Ty vole, ulítne mi koberc. Nemůžu, natáčím. Ty vole, král v zámku. Král v zámku. Přišel jsem do města z kamení, nechtěl jsem město z žuláku. Cezar. Jaké je další? Madlafousové moudro. Když se středíš do nohy, bolí to jenom, když nohu cítíš. Když nohy necítíš jak já teď, tak to nebolí. Náhodou byl dobrý. Logiku to má, jakou to má, ale má to směr této cestě, minimálně. A stejně jako tady to směr. Takže toto je prostě nádhera. To je správný kameraman, ne? No. Ty vole, no. Česká zem krásná. Kde je domov můj? Kde je domov? Bychom si mohli zaspívat, kde je domov můj, to není špatný nápad. No já fakt nevím, kde je můj domov, pomožte mi. Někde tam bude, za kopcema někde, úplně daleko.
Tam jeden bude bez tak náš domov. On počkej, tam fakt možná je můj domov. Tam fakt asi tam někde nějakým tím směrem. Je, ale tady ten výhled? Ty vole. Jaký krásný. Jaký krasavec. To audio jsem si smazal, to je zakázaný, reálně. Cokoliv, téměř všechno, co bylo řečeno na téhle cestě, tak je Zakázaný. buď to kontroverzní, zakázaný, anebo by mělo být alespoň minimálně cenzurovaný do nějaké použitelné podoby. Že nic toho použitelného není. To bude těžký. Chudák já. Sadě skví se jara květ, to na pohled země česká. Domov můj, země česká, domov můj. Pan klade v ráném čase. Ano, já jsem velký zloděj, ale co není za plotem, je vše. Pravidlo komunismu. Zas tak starý nejsem, to jo. Jako obr, sorry. Ani 10 hodin, pocitově máme, jak kdyby už bylo třeba jako, by se měl stmívat, nebo teprve bude, to největší peklo, ale máme za sebou 56 000 kroků. Jsme na cestě k 50 kilometrům. Nemáme strach, máme čistě odvahu, motivaci, sílu přátelství, dobrý pocit a kruci, prdel, možnost. Nalezli jsme ho, teď je s námi a tlačí nás dál. Přesně tak. Někoho možná budou za chvilku tlačit hovna, ale to je věc vedlejší. Nemluv o tom, já to fakt pustím, hochu, to nemůžeš říkat takový věci. Devátý kilák a jakože nohy už začínají docela dost mě. Už menší problém, zatím jako ještě to dá, ale už trošku horší. A jo, bude to ještě zajímavý. Tempo máme krásný čas taky. Trošku už jenom jako šlachy možná, takže teďko by ideálně trošku víc odpočívat. Malinko zpomalit, ale bude to dobrý. Hlavně neurychlit. Jo, už běží. Álko, tam jdi, tam. Už je zpátky. Tady jsme zachránili pejska. Já se rozjebek proti nám pejsek, hezký. Ty vole, byl na silnici jako chudák, no. Mohl dopadnout docela, no. Katastrofálně. Štěstí už je zpátky a blížíme se pomaličku k 50. kiláku. A já upřímně začínám trošku trpět. Máme úspěšně zvládnuto 50. kilák a řekni ty. Krásný pocit, nohy v pohodě, už je to dobrý, jak si na to člověk zvykne, tak se to dá. Teda aspoň mluvím za sebe. Já začal trošku umírat a začínám si trošičku zvykat, ale jo, je to docela jako pain, jako nebudu lhát. Tuto pauzu, regeneraci, na tu šlachu hlavně, ale máme 50 kilák, takže máme úspěšně minimálně půlku za sebou. Máme 60 000 kroků, takže to je pozitivní. Můžeš říct půlku za sebou nebo půlku před sebou, jo? To je pravda. Záleží, na to nahlížíme. Každopádně je to náročný, malinko. A proto to stojí. A přesně tak. A my co? My to zvládneme. Zvládneme to? Zvládneme. Věc na to. Jde to stěží, ale sněhy pak tají. Taky ne. Ale bylo to... Založená. Ano. Přesně tak. Tývo, ten bude. Jaký zloděj? Dravec, Oravec. Máme po 12. hodině, měli jsme ještě půlhodinovou pauzu, asi 40 minut. Kotník už je lepší a jdeme už trošku šetřícím módem, protože minimálně já musím už chránit ten kotník, abychom to dali. A jo. Přesně, hlavně chceme zjistit, jak ten kotník bude reagovat, když se s ním bude chvíli. Jestli je vážně hodně špatně namožený a nezvládne ani normální pomalou chůzi. Nebo jestli se to rozchodí, jestli to třeba bylo jenom nějaký velkový, bolestivý polpa. Každopádně máme 65 000 kroků a 51 kiláků, skoro 52 a máme ještě před 12 hodin, takže času je dost docela, no, času je akorát. Ale bude to sranda, bude to velká sranda. Bude to sranda, no. Teď musíme odležet pro nás všechny šlachy, svaly a výdrž prostě vydrží u nás. Hlavně vůle. A hlavně vůle. Tak jsme si našli Gandalfovu hůl oba dva. Jak jeden, tak druhý. Gandalfova hůl. A jo, zatím se to ku podivu dá, jako ten kotník už
takový stabilní, takže nesmím dělat nějaký výkyvy. A pokud si nic neudělám, tak bych měl nějakou dobu v tom vydržet naštěstí. A Gandalfova hůl mě v tom pomůže snad. A kdyby náhodou ne, tak když tak mu počí jeho. Když tak si to vyměníme. Zatím postačí a ty vole, jestli s takovou tam dojedeme na krypokáře. Jo. Ale stojí to za to. Už mám kompletní radši perly. Už jsme si to vyměnili, druhou zahodil, protože ta je fakt lepší. A teďka nevím kudy. Všech přestavek děláme víc, takže paní jsme si museli najet, protože mám minus skoro 5000 kalorií a my jsme měli tak 4-3 půlky. Takže jako jsme ve velkém deficitu. Máme ještě u sebe, máme ještě energetiák, druhý menší a samozřejmě Medmonk. A jako no, bude to ještě šílená výzva upřímně. Jsem zvědav, co se čeká. Zatím se to dá, dokud mám berly a dokud pravá noha žije, tak to ještě utáhnu. Já se tak doplazím. 56 kilák, to jsem se musel taky namazat, protože mám rudý krk spálený, takže jako super. To jsem mohl čekat a bude to ještě jako velká sranda. Jak jsi zatím na tom teda? Jo, no. Úplně v pohodě, klíčku. A jediné, co asi mě trošičku dává do malé nervozity, ale neoprávněné, tak je to, že mi před chvílí křupu v kolenu. Jo. Ale nebolí to vůbec, jenom si podřupnutí. To bych si myslím, že to ještě bylo v pohodě. Jo, snad jo. No. Uvidíme, co se z toho vyklube za 5-10 km. Já tady kulhám, nějakým způsobem jdu, co v pohodě, dá se to. Spíš už mě trošku tahá v tom rozkroku strenky, že člověk to má dlouho na sebe, tak už trošku jako rozežírá ta sůl. Ale jako jo, nic to by se dalo přežít. Přece jen ještě nějakých 10,5 hodin, tak zvládnem. Jdu jak prastarý mnich, ale jdem, co nám nohy stačí. Už asi vypadám, že jsem trošku zničený. A už trošičku jo, mám trošku obavy o své jako tělo, ale nějak jsem jako v pohodě. Co ty, Maro? Ale zatím pohoda, jenom překrvený nohy, ale tak to se dalo čekat. To teda, tu mě tady pumpuje levý kotník, naštěstí mám tady pana držáka, takže jako stále se to dá. Každopádně teďko budeme za chvilku ve Valašském Meziříčí a máme 75 000 kroků a blížíme se k 60. kiláku, což je docela hustý. Mám pocit, že teď bude pomalejší, protože už oba slábneme a bohužel už jsme jenom lidi, nejsme stroje. Momentálně máme 6 kiláků za sebou, já už jsem docela jako groggy, takže už trošku zpomalujeme, snažíme se to jako udržet. Hlavně kvůli mě trošku, podivu na to, že chodím, tak jako, když se ože něco, tak se serem. A tak je to součástí. S tím nic neuděláš. Právě no, ale jako kde se ještě dáte dobře, máme úplně napumpovaný celý nohy, úplně proudí celá krev všude. Baví nás to stále. Už jsme taky asi unavenější od dost a proto tady máme Medmonk. Skvělá věc, kdo neví, tak dělá chybu. Zjistit, vzít, být šťastný. To je cesta. To je pravda no, jako kofeinu padlo hodně. A Medmonku ještě padne no. Každopádně za chvilku budeme v Meziříčí, vlastně Meziříčí. Myslím, že zbývá nějaký 3 kiláky. Potom už to hodně střihne zpátky směrem domů. 2 hodiny jsou, krásný čas. Máme ještě 10 hodin před sebou. No, jo. 10 hodin před sebou. S tím jsme začali teď v 1 ráno, takže jako mohli jsme ještě mít potenciál, ale podle mě dřív jako se ležel než ten čas. Jako myslím, že čas jako vyjde, ale spíš už potom tělo bude takový, že kroky. No hele, to jdeme ke mně, potom případně, když si budeme cítit na kroky, tak budeme kroužit v okolí 2-5 km kolem mýho baráku. Ano. Ideální stav, když se něco stane, máme kousek. Ano. A pokud se nebudeš cítit ty, tak já si to aspoň dojdu. Já si to dojdu. Já budu s tebou, máš smůlu. A tak. Máš smůlu. Pokud mě to bude stát nemocnic, tak půjdu s tebou. Hele, ty máš smůlu s kotníkem, ne? Já mám ale hulku, nemám. Máš hulku, která ti pomáhá jít. Nějak. Já bych tady bez ní. Nech to. Já bych tady bez ní, ale není to dobrý nápad, protože chci, abych to vydržel. Ne, nepřeceňuj si. Právě no, hlavně chci, abych to vydržel, no. Takže se chvilku budeme otáčet. A jo, jakože furt to stojí za to, je to zábava. Je to hodně velká sranda.
důležitá věc je, jak jsme tady v tom diskomfortu, tak reálně za ty pohledy lidí, nebo když se natáčím, tak už mi docela jedno. Jak je člověk zničený a reálně klidně i pozdravím týpka na dálku jen tak prostě, když ho uvidím. Je docela hustý, jak to s tou psychikou jako mávne, že reálně jako člověku to je vlastně jedno a proč by se z toho nějak hrotit nebo tak. Je to docela hezký a občas se zdraví víc toho komfortu, jít do toho diskomfortu, objevit jiný kus vnímání světa. Máme další přestávku, byli jsme ještě v Kauflandu koupit pití a jako, jak to feeluješ? Já jako cítím velmi pozitivně, upřímně, nohy se začínají ozývat, ale Malinko, no. Ale nic, co by krátká kontinuum spravila Přesně. A co by nás mohlo zastavit od dokončení stupně. Ano. Jenom potom si musíme dát velký pozor, protože jsme hrozně oslabení a kdyby náhodou někdo v Přerově nebo někde už poblíž nebezpečenstva, někdo měl problémy, tak jsme v prdeli, protože jsme strašně oslabení. Zase takový střih bych z toho nedělal. No jako, když by něco zkusili, tak jsme v prdeli, protože bychom neučili ani hovno. Jsme hrozně oslabení. To bychom museli věžet po rukách a potom jim namlátit. Ale nohy bychom ani nemohli dokopat, protože by to nešlo. Ale jako jo, teď si chvilku odpočineme a jdeme dál, naplánujeme cestu zpátky a jdeme. Tak momentálně chodíme. Jako chodíme, máme fakt jak velký kryp. A musíme, jdeme. Tak jo, jdeme. Jdeme posledních 35 kiláků, 14 docela hodně znát, fyzicky a i psychicky malinko. A spíš po té pauze. No. Já jsem myslel, že pauza pomůže, pauza nepomohla. Bohužel. Pauza to skurv. Malinko. Pauza poslala dolů. Malinko. Jo. Musíme se nějak adaptovat a vydám to asi akorát, protože jsem to počítal. Měli bychom mít nějak 100 kiláků, Luka se 8 hodin, ale my to zvládneme rychleji. I když teď jak jsme oslabení, tak nemáme takovou časovou rezervu, takže to musíme zvládnout. Máme 2/3 za sebou, 66 km a čeká nás taková poslední trasa. Nejdelší, ale vede k domu a měl by to být 100 kiláků. Podle mých výpočtů bychom to měli za 7 hodin s průměrnou rychlostí 5 km za hodinu, což je reálný. A bude to smetaná cesta, ale zvládneme to, že? Musíme, no. Bojujeme, přesně tyjo. Nevolíme, jsme docela v pohodě, ale teďkom už děláme fakt minimum zastávek, prostě musíme jet. Co nejméně prostě chcát, co nejvíc prostě chodit, nejvíc se zastavovat, všechno dělat při chůzi a... Prostě sobotní demonika, prostě jedeme, rakety, bomby, drakiáda. Jedeme drakiádu. A na vole, na Gandalfskou hru, ty vole, to jdeme na počet z Gandalfskou hole, jdeme. Blíží 70 kilák a je to těžký, ale až se dostanu na lepší cestu, tak to už nebude tak hrozný. Každopádně děkujeme, to je fakt nejhorší asi. A čeká nás jako nejtvrdších 30 km, co jsme měli. Už máme 70 km, co na to říkáš? Přesně tak, tady má pán jako energii, teď jsme se vyměnili, já přežívám. Dalších 30 lidí. Pro mě menší utrpení, prozatím, ale jako... Je to houpačka. Je to houpačka. Velká, je to hlavně o psychice. A fyzika taky, no aby ho nebudete jako polobrt, ty vole, to je ta kreterová, to mám úplně dole, aby to nevypadlo. 74 km a jenom asi líp. Už jsme na takovém bodě, kde reálně ta bolest je taková, že už jsme se s ní jako smířili a bereme to součást života reálně teď. Kdy člověk přestane bojovat a reálně prostě... Přijme tu bolest. No, přijme, že... Prostě přijme. Ano. A člověk s tím přestane bojovat. Přesně, nepotřebuješ být naštvaný, nepotřebuješ si vytvářet nějaký kličky, jak se té bolesti vyhnout, nebo jak se vyhnout tím nepříjemnost. Ano, protože člověk si nepomůže a prostě člověk to musí přijmout. Přesně, člověk jak, prostě jak zjistíš, že to něco že
To je prostě realita. Yes. To prostě musíš přijmout. Je to extrémní. Je to asi strašně hypízácký a hloupý, když to no právě no. poslouchá. Je zajímavé, jak to potom vnímat jako potom, ale fakt teďko je to až, to jak to tělo je zničený a všechno, tak to ráně takhle vnímáme, což je docela děsivý, ale je to zajímavě. Děsivý, no to krásný, ale nejhorší na tom je, že hromada lidí, kteří se na tom třeba podívají, tak to nepochopí. Pokud to nezažil, tak fakt ne, no. Přesně, až v té chvíli, kdy mentálně seš nahoře, kdy mentálně seš dole, kdy prostě se snažíš fakt najít ty kličky, jak se dostat z toho průseru, namísto toho, abys ho přijmul. Právě. Ale když už k tomu přijdeš, tak si uvědomíš ten klid. Ano, klid v duši. Přesně, bolest se stane tvojí hlavní prostředkem míru. Ano, ano. A to je... Je šílený to říkat. Je to nepředstavitelné. Hlavně ta emoce nejde potom nejde popsat. Možná tím, že neřešíš lidský záležitosti. Asi ano. Fakt jako... Boží. Je to tak. Ale je to fakt jako zajímavý a je to hustý. A to já sám nejsem věřící a fakt je to a jim jako dostihlo. A to je co říct. Tak co, Maro? Jaký jsou ty pocity? Já jsem v prdeli, ale teď je to už lepší o něco. Myslím, že teďkom to nejhorší je, bylo, ale fakt myslím, že už asi hůř, asi snad nebude, prosím. Už máme 6:30, máme 78 kiláků, jsme 4/5 skoro, což je už velice pozitivní. Jsme už docela zničení, respektive já, přišel ten Magor ve vnitřním klidu. Já nevím už taky líp, jak jsme teď odpočívali a je to drsný. Doufám, že to někoho namotivuje zkusit nepřímo takovou výzvu, ale prostě ujít třeba 20 kiláků za den, 30. Bohatě postačí. Těch 50 to fakt začne jako peklo a může těch 50, pokud jste trošku vycvičení, že prostě aspoň chodíte ven nebo cvičíte, tak bude reálný. Potom už je takový, že fakt jako člověk se dostane do takového mentálního stavu, kde bojuje s vlastní hlavou a musí najít svůj vnitřní klid, což já jsem našel na chvilku. Tady ten ho drží furt. Bohužel já jsem ho z části ztratil, ale teď se trošku nacházím, jak jsem se odpočinul. A i když necvičíte, i když jste úplní bídáci, kteří chtějí jenom něco zkusit, jít do nějaké akce, tak zkuste si to ve větší. Zkuste si najít ten limit, který jste schopni ujít. Možná to bude 100 km, možná to bude 20, možná to bude 30, možná 50. Ale v chvíli, co si najdete svůj limit, tak potom jste schopni alespoň vědět, jo, to jsem já. Přesně tak. Máme 80 kiláků, za mě teďkom těch 70 bylo nejhorší, do těch 80 to jsem fakt jako asi trpěl nejvíc, co ty? Já se přiznám, to tak mi přišlo, spíš mi přišly horší třeba do 60 km, 70, 50 Teď je to taky jako v pohodě, ten 55 až 70, 70 až 77, 8, tak jsem fakt jako strašně trpěl. Takže fakt jako zbývá nám 20 km a už je příjemně, fouká. A my se chceme brečet, že ráně asi zvládneme. A mně je příjemně už. Na tu 20. Na tu 20. Už nám musím natáčet, ale je to docela těžký. Mám pocit, že bys mě rozpadala kůže už na nose. Je to drsný, tyjo. Je to fakt hodně drsný. Posledních 15 kiláků, už jsme zničení oba. Já už počítám každý krok, každých pár minut. Ale užil jsem si to i tak. Šílený. Jsem došel z Zlínský kraj, pomaličku už domů. A tam ten je až tam úplně vzadu. On trošku šel napřed, já jsem ho ještě rest.
kde jsem doháněl, dohnal jsem ho a když jsem mohl skočit, tak jsem prostě dal si rezervu, abych se mohl odpočinout a teď se zase snažím dohnat. 11,5 kiláku zbývá, to bude asi pořád. Zbývá nám už téměř poslední desítka. Jak jsi na tom? Soustředím se jenom na cestu. Na nic jiného. Jsme úplně zničení. Poslední a asi pravděpodobně ani ta nejtěžší. Desítka je před náma a mě se chce už na ně brát z té bolesti, jakože už to je psychicky náročný. Budu naprosto upřímnej, ráně se mi chce vrčet už z té bolesti, jak fyzicky, tak jako psychicky, jako fakt. Je to výzva šílená, jako i pro mě to je záhul, jak kde bylo. A to jsem člověk, co tady 370 dní chodí jako 10 000 kroků každý den minimálně. A jak vidíte, tak i to prostě nestačí na toto, ale spálený rty, obličej, ramena, hruď, krk. Přičem myslím, že rozpádáme maso. Chtěl jsem původně i streamovat, ale na to už fakt nemám energii, ani náladu a to už fakt nejde. Už fakt jako mám zbývá necelých 10 kiláků a máme to hotový. Ale už nemůže, tak jsem se rozhodl, jestli to poběžím. Nepřijde se, kdy mám energii běžet po 90 km, ale nějakým způsobem mám. Takže pokusím se to, co nechci dát s tím běháním a ku podivu, já už se ani necítím. Takže si dobře špatně, jako jo, cítím to, ale to běhání ráně bolí mě než chození. Takže já se pokusím co nejvíc běhat a já jsem Magor. Nebojte jak já, prosím. Každopádně jsem spálený, hrozně moc, doštípanej, jinčenej, necítím maso, mám tady ještě hůl a běžím s ní do Dobažilic, nebydlí. Říkejte mi, Magor největšího kalibru. Jsme už úspěšně zvládli 100 km, vyšlo to přesně jen tak. Byli jsme totálně zničení, zítra ještě dám vědět, jako co se stalo, ale jako reálně toto se fakt jako nestane víckrát než 1-2krát za život. To je jako, že hodně extrémů, když jsem přišel za osobu, kdy se tady stala velká závažná věc. A vynechal jsem týden školy, ale toto to možná přečilo. Mně připadá, že se za ten jeden den reálně stalo. Emočně stal celý týden. Emočně se stal celý to teda, takové. Ty, teď my momentálně sedíme a tak mě bolí nohy. Úplně tam křeče. Ještě 4 kiláky musíme domů. Jsme tady na silnici, že se necedli, jak jsme do 100 kiláků, protože to nejde. Máme úspěšně 100 kiláků za sebou a já pro představu. Teď mi to znal skončilo asi, protože jsem šel natáčet, ale měl jsem teďka extrémní klepavku. Začíš slyšení na straně silnice. To bylo fakt, ty vole. Asi už dobrý, ale reálně se jako zažil klepavku. Ty jsi šílený. Reálně ty máš půl spat, tak umřu. Takhle jsem dopadl. Začíná pršet a já se musím dokulhat na takové nádraží. Jsem dopadl, ty tohle. Všechny blbě čumí, začíná poprchávat, že mi motivace, abych nezmokl. Třetí den po 100 kilometrech, už jsem byl dneska v gymu, měl jsem vršek a ještě furt bouhám, hlavně ta levá noha, levý kotník, točím to přesně před tím, než se ulehnu, jsem úplně zničený, ale jako dá se to, jako už s tím chodím normálně, od včerejška myslím, jako dá se to, bolí to, ale za týden už to bude dobrý. Co v tom dokumentu už není ukázaný, tak je cesta přibližně po 90. kilometru, kde se tak trošku začaly věci srát. Mara to skoro chtěl znát, kde u jedné vesnice, nějak Žadenice, nějak tak se to jmenovalo, tak jsme se rozdělili ještě před tou vesnicí a Mara, on bohužel neměl kredit, takže jsem musel každý 10 minut volat, jak na tom je, protože to bylo docela nebezpečný, začal se smívat, už byla docela tma, byli jsme bazničení, měli jsme tady v sobě už přes 90 km
a volal jsem mu každý 10 minut s tím, že jsem nějakou obavy a mi potom napsal, že už je v půlce cesty. Jak jsem se rozdělil, tak já jsem začal běhat. Uběh jsem nějaký lákapů, protože jak jsem běhal, tak jak jsem zatěžoval jináčí část kůže a prostě těch svalů, tak mě to bolelo míň, bylo to nejpříjemnější a jsem radši se zpátky v Marovi, kde je, že je v půlce, tak jsem tam na něho počkal a počkal jsem, on přišel s tím, že mu ruplo v koleni a v kotníku, že na to kašla, že to vzdává, že prostě počká na první raní, že mi dá klíče a mám to zaběhnout domů. Což já jsem nechtěl, když už jsem tam pomaličku šel, že mi to dal klíče, tak jsem tím hodně nad tím přemýšlet. Potom na mě zavolal, že ne, že jde, že první raní nejede, já že dobře, tak jdem. Chytli jsme se a šli jsme, co jsme mohli. Tahal jsem sebe, tahal jsem baťoch, potom jsem tahal za sebou Maru. Blbý bylo, že já se nejvíc nemohl 70. až 80. kiláku, takže on hodně kvůli mě zastavoval, kde potom u toho 90. kiláku nemohl on, tak jsem musel tahat násoba, protože on se hodně ty síly vybil, když na mě čekal a měl jsem přestávku a jeho to zabíjelo, což mi pomáhalo naopak. Potom na konci už jsme nezastavovali ani jeden, jsme nemohli, nebyl čas, nebyla energie a prostě jsme nemohli zastavit. Neměli jsme ani jeden u sebe vodu, byli jsme extrémně dehydratovaní. Tak jak jsme šli, tak jsme po cestě našli hospůdku. Do toho jsme ještě viděli vzdálení blesky, co nějakou motivaci. Naštěstí ty blesky se nás vyhly a šli jsme do jedné hospůdky, kde bylo otevřeno, byla tam nějaká oslava. Tak jsme si napustili vodu, respektive on, já jsem se nenapouštěl, já jsem se čistě napil z kohoutku. Byli jsme na záchodě, šli jsme, potom 53 jsme úspěšně zvládli 100 km na hodinkách a mobil byl nějakých 104, ale my jsme se orientovali podle hodinek, kde je to přísnější a 100 km minimálně padlo a padlo to 7 minut před půlnocí, kde jsem zavolal rodičům a dali jsme to jen tak. Dotáhli jsme to oba dva, bylo to hodně namále, hodně těsný, už to chtěl vzdát, kde vypadalo, že první to vzdám já u toho 50. kiláku, kde mě ruplo v levém kotníku, že jsem vypadal docela špatně. Tak naopak měl jsem ještě prostě sílu jako běhat, tak jsem to chtěl jako doběhnout a potom Mara to chtěl vzdát a nakonec jsme se navzájem pomohli a dali jsme to jen tak.